Jihočeská agrární komora za podpory Jihočeského kraje vytvořila agroturistickou mapu Jihočeského kraje, protože tím vlastně zabila dvě mouchy jednou ranou. Jednak tím ráda pomůže zejména drobným rodinným farmářům, kteří provozují agroturistické destinace, a také tím uspokojí zájem o alternativní druh turistiky pro zájemce zejména z města. Tak tito, kteří hledají klid a návrat ke kořenům, tak jistě ocení zmapovaný terén Jihočeského kraje. Náš kraj je opravdu prošpikovaný penziony, mlýny i zámeckými staveními, které jsou opečovávány zemědělci, a turisté si zde mohou dopřát řadu služeb. Mohou chodit spát se slepicema, stávat za buzení kohouta, mohou se koupat v bazénu, v řece, v rybníku, mohou se zde naučit jezdit na koni, pomáhat při zemědělských pracech a samozřejmě dopřávat si i vymoženosti moderní doby v tradičních kulisách. Wi-Fi, bazény, sauny, wellness, to vše už je samozřejmostí. Přichází Václav Pátý. Já k tomu mám velice blízko a shledávám to jako velice potřebnou věc, protože sám jsem letos cestoval Jihočeským krajem koňmo se svými přáteli. Před rokem jsme čtěli pohádkovou mapu, ale co to je pohádková mapa vůči agroturistické mapě, kde je 40 zajímavých ubytovacích kapacit? Já bych přál té mapě, aby vždy dovedla návštěvníka na destinaci, kterou si přeje, aby vždy ten návštěvník našeho krásného Jihočeského kraje strávil úžasné dny anebo prostě úžasný čas. Rád bych popřál téhleté mapě, aby se stala opravdovým a hodně důležitým nástrojem poznávání Jihočeského kraje, kraje, který je nejkrásnější ze všech krajů naší republiky. Český venkov je krásný, proto to má smysl. Já jsem si to uvěřil letos, kdy jsme jižníma Čechama projížděli s koňma a bylo to moc příjemné. Jihočeský venkov je prostě to nejúžasnější místo, jak na dovolenou, tak na odpočinek, anebo jenom se podívat po tom, co prostě lidi spojuje, co prostě lidi můžou konzumovat a co lidi můžou prostě vnímat. Je to krajina plná fantazie, a lidem zvláště z oblastí, který už jako člověk dokázal zničit, tak bych přál, aby tady mohli chvíli pobít a rozšířit si svoji mysl o ty pohádky, fantazii i to dobré mlíko. Je tu krásně, to se nedá jinak říct. Jihočeský venkov je návrat ke kořenům. Dřív, než tady byly města, než tady bylo cokoliv, co dneska známe, celou civilizaci, tak všichni žili na venkově. A proto si myslím, že je důležité, aby se lidé vraceli ke kořenům, vraceli se k tomu, co známe, co nás živí, a to je venkov. A proto si myslím, že je důležité trávit dovolenou a svůj čas svého života na venkově. Na agroturistickou tištěnou mapu naváže elektronické zprovoznění této mapy na webových stránkách www.dovolenanavenkovie.cz.